Do lékárny. Kupte mi tam valeriánské kapky za 15 kopěk. Někdo ať mi přinese čerstvou vodu, abych to všecko říkal 100krát. Já už nemůžu. Od rána do večera píšu, tady píšu. Od večera do rána píšu doma. Píšu. Přitom mám zápas na celého těla. Já mám simnici, já mám kašel, horkost a v očích mám takové, já nevím, co to tam mám, jako cukání nebo... Tady ho máme, Bonaparta. Ten se tam naparují. Co tam naparuje? Já bych tady dřel na něj jako galejník 861A. To je plus, to je 650. Slíbil mi odměnu. Když to dneska dobře dopadne, tak mi slíbil zlatou plaketu a 300 rublů navíc. No to uvidíme, to uvidíme. A toto album, ať vám navždycky připomíná dnešní významný a slavný den. Oh, prosím. Děkuji vám. Děkuji. Jsem dojat. Jestli to tady dělám zadarmo, tak to si mě, kamaráde, nepřej. Já jsem průďas, to mě když vzkypí krev, tak to já jsem průďas, to já jsem schopen třeba zločin. A tento dar, tento váš dar, budu opatrovat až do smrti. Jako vzpomínku na nejkrásnější skutku období mého života. Děkuji vám, děkuji. Kuzmo Nikolajevič. Dovolte, abych vám u příležitosti jubilea srdečně blahopřál. Ano, děkuji. Ano, správně podržte to, protože si myslím, že u příležitosti jubilea se můžeme i políbit. Dovolte, ano, tak. Takhle. Děkuji vám za vaše úsilí, za vaše všechno, ale co můj referát, jak vám to jde? 7 stránek chybí. No tak to do 3 stihneme, ne? No jestli mě nikdo nebude zdržovat, tak já to dopíšu, Dobře, valná hromada bude ve 4, takhle, a to, co máte, to mi dejte, podívám se na to, hodně si od toho slibuji, děkuji. Darebáko, 670. 5 a 6. No, tak ne, jsem unaven, no. Co? Od rána samé pobíhání, rozčilování. K tomu ovace, rozrušení a... Spěch, jsem unaven. 356, 17. A k tomu všemu ještě zase nepříjemnost. Kuzmo Nikolajeviči, dneska ráno za mnou byla vaše choť a opět si na vás stěžovala. Že prý jste ji i švagrovou včera honil po domě? No? Jak to bylo? S nožem? Kuzma Nikolajče, co se dělá? To se dělá tohleto. U příležitosti 15. jubilea mi
dovolte, Andrej Andrejč, abych se na vás obrátil s prosbou. Prosím. Snažně vás prosím. No? Nezasahujte do mého soukromého života už z úcty k mé kajnické práci. Já vás prosím. Já vás prosím. Kuzmo Nikolajči, vy máte nemožnou povahu. Ano. No, vy jste přece báječný člověk, že? Ano. Všeobecně vážený, no. Ale k ženám se chováte trošku tak jako Jack Rozparovač, no. Tak proč je tak nenávidíte, já nechápu. No, to já nechápu. Proč vy je tak milujete, to nechápu. No, prostě to nechápu. Už taková moje malá soukromá. Jděte tak psát a jděte psát, no. Ano. No, radši jděte psát. Jsem se dneska dozvěděl, že mi členové správní rady chtějí darovat děkovný diplom a stříbrný pohár. No, tak to má být, ano? Reputace banky potřebuje pompy. To se přece patří, že? Ano. 1352 a 200 to máme. To nemáme. Ne, to máme. To máme, to je roční obrat, to je obrat. To no máme. Dobře, no já vidím, že vám nemusím máme nic povídat, diplom jsem si napsal sám. Obrat. A stříbrný pohár jsem si taky musel koupit sám. To je? No, kožená vazba mě stála 45 rublů. 45? Ne, to tam nepište, to byly moje osobní výdaje. Kožená vazba, a co má člověk dělat? Teď je by to v životě napadlo. A to o mě říkají, že jsem malicherný. Že mi stačí, když jsou naleštěné kliky u dveří a u vratě stojí tlustý portýr. Párové kliky u dveří, tlustý portýr. To není žádná malichernost, prosím. Domácí žije každý jak chce, prosím. Soukromí třeba jako prase. Ale no žádné narážky, prosím. Ne, žádné narážky. Teď to nemáte povahu, teda neobyčejně. Ale tady je přece banka, tady musí být všechno angrál, ano? Moje zásluha přece spočívá v tom, že jsem vysoko vyzvedl reputaci banky, ano? A to je moc důležitá věc, teda, Kuzmo Nikolajči, pojďte sem. Pojďte sem! Chcem se postavit. No sem. Podívejte se na sebe. Každou chvíli tady může být deputace členů správní rady. Vy tady jste v papučích a tady v šále nebo v sáčku. Jakémsi podivné barvy, to jste si nemohl vzít aspoň černé šaty nebo frak. Moje zdraví je mi milejší. Všichni členové vaší správní rady. Já mám zápal těla. Já mám celého těla zápal. Prosím, ale uvažte, že tady rušíte nepořádek, že rušíte krásný vzhled. A když přijde deputace, tak já se můžu schovat. Ne. No to se taky nic nestane. Nechci. Ne, já taky nepořádek nemám rád. Nepořádek to, já to přímo nesnáším. A taky bych vám chtěl říct, abyste na tu oslavu dneska nezval žádné ženské. Co to je za nesmysl? Za to není nesmysl, víte, já to znám, aby to vypadalo, jak jsem nacpete hromady a z ženských pochází všechna špatnost a nepořádek. Naopak, ženy nás povznášejí. To jo. Vaše žena například. Co moje žena? Víte, vaše žena na první pohled se zdá tak docela vzdělaná. A minulé pondělí plácla takovou věc, že jsem prostě dva dny se z toho nemohl vzpamatovat. No představte si, z ničeho nic před cizími lidmi najednou povídá, poslouchejte, je to pravda, že můj muž koupil akcie Dražsko-Pražské banky, co teď klesly v ceně, on má takové starost. No proč se jí svěřujete?
No já to nechápu, prostě. Vy chcete, aby vás přivedla do kriminálu. Ale nechci, no to byl ten krimi. No tak žádném. Vidíte? No vidíte, no. Ale proč to sem vůbec? Podívejte se, žádný pesimismus. Máme jubileum. Máme jubileum. Jděte psát, jděte psát. Mimochodem jste mi připomněl? Ano, moje žena se má dneska vrátit. Moc velkou radost. Z toho nemám. Teda mám radost, ale osobně bych byl radši, kdyby tam ještě tak den, dva, tři, čtyři zůstal u mamičky. Jde nervový třas. Nervy napjaté jak. Já stačí maličkost. Rozpláču se, ale nic. Máme jubileum. Musím zůstat silný. Už jsou tady. Oh. Miláčku. Hej, Káťa. Zrovna jsme o tobě mluvili. Tak. Ještě jsem ani nebyla doma. Z nádraží jedu rovnou sem. Ano. Musím ti toho tolik vyprávět. Prosím to tě, nemůžu vydržet. Já pořád slyším ten výstřel. Výstřel? A co ty? Jsi zdrav? Ale ano. Ani se nebudu svlékat. Ano. Zdržím se skutečně jenom chviličku. No. Tak. Kuzmo Nikolajeviči, buďte zdrav. No. A doma co? Všecko v pořádku? No, všechno, vypadáš moc hezky. Jsi tam zkrásněl. Ale co ten výstřel? Jak ses měl? Nádherně. Ano? Maminka a Káťa hlavně tě pozdravuje. Aha. A Zina ti posílá pusu. Mm, děkuji. Tady, tetička, sklenici s ovlaženými. Ale prosím tě, no děkuji. A všichni no. se vážně zlobí, že jim nepíšeš. Aha. No. Vasilij Andrejevič ti posílá pusu. No. Pojď, kdybys věděl, co se stalo. Já ti to ani nemůžu vyprávět, co se stalo. A ty nemáš radost, že jsem tady? Já ti to vidím na očích. Mám radost, mám opravdu ty, ale co se vlastně stalo? No. Káťa! Ale prosím tě, no tak co se tak... Chudinka, Káťa! No tak prosím tě, ale my dneska máme jubileum, víš? Každou chvilku můžou přijít členové delegace a ty nejsi hodně oblečená, že by si sešla převlec, ano? To bude schromáždění. Ano, tak pojď. Slavnostní jubileum, no. Mám strašně ráda. No, vidíš, no. A budou ti číst ten nádherný projev, jak si pro ně tak dlouho skládal. Čiže, prosím tě, to o tom teď nebudeme mluvit. Pojď hezky domů a doma mi to všecko potom povíš. Ano, já ti to dopovím ano? A pojedu. No. Ale musím začít od začátku. Když jsi mě doprovodil, no? Sedla jsem si vedle té tlusté dámy, vzpomínáš si, ano. A začala jsem si číst. Já se ve vlaku nerada s někým bavím. Tři stanice, nebo čtyři stanice jsem si četla, ano. A nepromluvila jsem s nikým, ale ani slovo. A pak se setmělo. No. Znáš to, na člověka přijdou takové myšlenky. Ano, Taničko, ale oni tu každou chvilku můžou být. Tak... Naproti mě seděl mladík. Docela slušný brunet. No. Nebyl ošklivý. No. A tak jsme si začali povídat. No, tak? A ještě tam přišel jeden námořník a nějaký student. Já jsem jim řekla, že ještě nejsem vdaná. No. Teda ti se mohli přetrhnout. No, ten námořník pořád zpíval a ten brunet vyprávěl anekdoty. No, smíchy mě úplně rozbolelo břicho. Ano. Ještě tašku. Ano, tak. A už. Víš, co zpíval ten námořník, když se náhodou dozvěděl, že se jmenuju Taťána? Naschledanou, Kuzmo Nikolajeviči. No, naschledanou. Teda víte, co zpíval? Oněgne, já láskou planu, bez konce milují Taťánu. No, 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 tiše. Ty nám rušíš tady, Kuzmo Nikolajeviče. Pojď domů a doma mi to potom všecko pojde. Naschledanou. No. Nejo, ať si to poslechne. Totiž, teď je to zajímavé.
Na stanici mě přišel naproti sér Joža. A ještě se k tomu nachomitl nějaký muž. Berní inspektor, myslím. Měl takové divné oči, docela slušný, roztomilý člověk to byl. Serjoža mi ho představil a jeli jsme ve třech. Počasí bylo nádherné. No, tak už jsou tady, teď jsem to říkal. No tak vidíš, tak teď. Dobrý den, prosím pěkně, je přítomen pan Šipučin. Tam nikdo nesmí. Ne, počkejte, ale já si můžu mluvit, rozumíte? No to se ještě umíte, hlejte, nestrkejte do mě to slovo! Prosím, pane, račte dál, prosím. Delegace. Prosím, pojďte dál, račte. Tak. Vidíte, ředitel banky Šipučin. Mám tu čest vám představit. Manželka kubenského podoficiála Nastasia Fjodorovna Merčutinová, prosím. Vítejte u nás. Prosím, račte dál. S ano. Vaším dovolením, vaše excelence. Můj muž, kubanský podoficiál Merčutkin, byl 5 měsíců nemocný. A zatímco ležel doma a léčil se, ano. Tak oni ho v bezvědomí a úplně bez důvodu. Bez vědomí a bez důvodu dali do penze. A když jsem si šla, prosím, pro jeho služné, tak oni mi jen si to představte z jeho platu. Mi strhli 24 ruble, 36 kopek. A já se ptám, proč? Jo? A oni na to, že on si to vzal ze společné pokladny a že to ostatní za něj musel zaplatit. Co je to za nesmysl, že? On si něco mohl vzít bez mýho vědomí, no to nemohl. Tak to teda ne, vaše excelence. Já jsem žena chuda. Já žiju jen z nájemníků. Paní Mačutina, vy nejste delegaci, že nedovolte. Já totiž nikdo si každý si na mě dovolí, nikdo mě nepochopí, ani slovíčkem mě nepotíží. No, dobře, já se na to podívám. Děkuji, vaše excelence, velice láska, velice láska, to je hodný člověk. Já vám to povím od začátku. Minulý týden najednou dostanu dopis od maminky. Píše, že o Káťu se začal vážně ucházet nějaký Grendelevský. Skvělý, slušný mladík, ale úplně bez prostředků a bez postavení. A co čert nechtěl? Teď si to představte, Káťa chudinka se zamilovala a maminka mi napsala, abych i hned přijela a nějak na ní zapůsobila. Dovolte, vy jste mě spletla. Jakási matka, Káča, já jsem to a nic nechápu. Ale teď je to zajímavé. Poslechněte, soustřeďte se, když s vámi mluví dáma. Když se dnes tak utrhujete, jste nějaký nervózní. Poslechněte, nejste taky náhodou zamilovaný? Pardon, já tomu nerozumím. Ne. Podívejte se, tady zapsalo, že váš manžel... Jirin bude zamilovaný. Táňo, prosím tě. A představ si, Káťa si do toho Grendelevského taky zamilovala. Táňo, prosím, počkej na chvilečku ve vedlejší kanceláři, ano? Ano, no, tak tam. Podívejte se, to je omyl, že jste přišla k nám. To je, ta žádost se nás vůbec netýká. Obraťte se na rezort, kde sloužil váš manžel, ano? Tak, nashledanou. Ano? Vaše, já už jsem byla na 5 místech a nikdo s tím nechtěl nic mít společného, až můj zeď, Boris Matvějevič, mě přivedl na myšlenku obrátit se na vás, povídá mi maminko. Jdi za panem Šipučinem, to je velice vlivný člověk, taky hodný člověk, říkal, pan Šipučin může všechno tak, kdybyste se právě laskavě na to podíval, chtě. A prokázal mi tu laskavost. Podívejte se, váš manžel pracoval ve vojensko-lékařském rezortu. Je to pravda. A my tady jsme soukromý komerční ústav. No? Banka. Takhle. Ano, takže to je jasné, ne? No to je jasné, no, já taky můžu ukázat lékařské potvrzení, prosím, jestli se radíte podívat. To můžete, no, ale nás se to netýká. No, tak Táňo, prosím tě, neruš mě tady úředníky! Ty, to je přece směšné. To je zvíšné. Co pak váš manžel neví, na koho se má obrátit? Ale ten, ten neví nic. Ten mele pořád kolem dokola, o to se nestará. No do toho, či nic není, vaše excelence. Kdybyste mi vypadli, aspoň
aspoň 15 rublů. Jedu, já to přece nechci všechno najednou. Chráněme, to je hrách na stěnu, víte? To je s váma jako když, znáte to, kdybyste hodila hrách na stěnu, tak on takhle spadne. A ještě můžete celý dopoledne, a ještě takhle spadne. Ano, rozumíte? To děláte. A navíc, podívejte se, já chápu, to si vemte. Že vám neproplatili celou gáži. No, 24 rubel 36 kopy. Ano, ale vy pochopte, že my s tím nemáme nic společného. Ano, to je jako kdybyste žádala o rozvod v lékárně. A navíc, milostivá paní. Navíc, my tu dneska máme jubileum, víte? Ano, kulaté. Každou chvíli může přijít delegace členů. Ano, prosím vás, už jděte. Já nevám nikde zastat, já už jsem utrápená k smrti. Hádat se s nájemníky, vyřizovat záležitosti za manžela, starat se o doma, a teď ještě ke všemu vaše existence, ještě ke všemu tomu, všemu můj zeď. Je úplně bez místa. Já s váma nemůžu mluvit, víte, mně se udělalo mdlo. Kuzmo Nikolajeviči, vysvětlete slečně Merčutkinové, že tady není lékárna. Ne. Tak co chcete? Já jsem slabá žena. Já nemám nikde zastání. Já už jsem utrápená k smrti, já teda dost možná, já vypadám na první pohled zdravě, že jo, to stojím na nohou, no. Mě už úplně přestalo chutnat jíst, no. Já jsem dneska pila kávičko a vůbec mi nechutná. No. Já se vás ptám, co chcete. No, právě tady, přikažte, ať mi vyplatí 15 rublů a zbyte třeba až za měsíc, že jo, do toho jsem chápavá, ne? Já myslím, že vám bylo jasně řečeno, že tady tohleto, to je taková jako banka, víte? No, já můžu, prosím, ukázat lékařské potvrzení. A já můžu. Máte... V hlavě mozek nebo co? Já přece nechci nic, jenom to, co mi podle zákona patří. Já se prosím, o nic neprosím. Já se vás ptám, madám, jestli máte v hlavě mozek nebo co, krucifix, já nemám čase. Já taky nemám. Vybavovat, já tady mám práci, to je práce. Tohle to vyračte, paní. No co čerapte a co peníze? No. Vy prostě nemáte v hlavě mozek, ale tohle. No co si tohle? Hele, to si dělej na tu svoji, rozumíš? Já jsem gubernátorská podoficiálová. Já s tebou můžu pěkně zatočit, víš, se mnou si nezahrávej. Given. No jo, co ty? Given. Co si myslíš ty? Prosím jestli nevypadneš, tak já zavolám domů. No to už se přesu, rozumíš, to už se přesu. Já ti to říkám po dobrým, slyšíš mě? Ty nula, slyšíš mě, ty ochechule, stará ochechule. Jestli nevypadneš, já to roztrhám na cucky. Počkej, já mám takovou povahu totiž, víš, že já s tebe můžu udělat na dosmrti mrzáka. Se mnou si nezačínaj, rozumíš? Já jsem schopen. Se mnou ne. Co se to? Spáchat zločin. Ještě na mě. Tím prstem ukážeš a uvidíš. Rozumíš? Je špatně. No, Já podívejte se na toho nestydu, tak se podívejte na úřední místo a podle v bačkorách. Já budem v bačkorách. Buran jeden. Jeli jsme na večeři k Berežníkovým a Káťa chudinka měla na sobě bledě modré fulardové šaty s vlečkou a s výstřihem vzadu a na rukávech
malinko nabírané. A víš, jaký sluší vyčesané vlasy nahor? Já jsem ji učesala a když se oblékla, byla prostě okouzlující. No, ano, ale už pojď, každou chvilku můžou přijít. Co je? Co je zas? Tam tenhle vedle, jo, si prosím klepal takhle na stůl a takhle na čelo. Ano. No, a přitom vy jste mu přece nařídil, ano, aby on vyřídil moji záležitost. No, a on se mi prosím posmívá, on se mi posmívá takhle na čelo a takhle na stůl. Proč se mi posmíváte na čelo? Proč se mi posmívat? Mě bolí hlava taky takhle, ale... Andrejči, dejte poslat do portíra, ať s ní vyrazí dveře, já už nemůžu, to nejde. Portýra tlustýho nézu, tady nájemnici mohla by zvát. Já musím psát referát, tady musím psát referát. Já nemůžu. Kdy dostanu ty peníze, já teď strašně nutně potřebuji za tě bez myštavy, teď jsem to už dokala, že? Paní, vy máte mimořádně podlou povahu. Ano, tady je totiž banka. Tady není. Dobročí. Vaše excelence, udělejte mi tu laskavost. Prosím vás, mějte přece slicování, prosím, tady mám to lékařské potvrzení. To vám nikdo nedá. Tak prosím, tak ale když nestačí lékařské potvrzení, tak já můžu klidně přinést potvrzení od policie. Co? Ne, policii ne. No tak, tak. To ne. Tak, tak mi vyplaťte 24 rubl 30 kopejek. Víte? Já nevím, co? Vy jste neslyšela, že tady překážíte? No, vidíte. Proč jste sem vůbec chodila? No, to vy jste teda, ale... Ale vidíte to, no milostivá paní, co pak mě se někdo zastane? Víte, já jsem vůbec ráda, že jim má pila. A to máte vy vůbec. Řekla, rozumíte, já jsem dneska pila kávičku a mě vůbec nachopila. Tak k tomu všemu neumíte vazit. To máte jako naši kávě, kolik, kolik, kolik jste to těch peněz chtěla? Kolik to bylo? Jaká suma to dělá? Kolik to těch peněz bylo? Halo, prosím, těch peněz, kolik to bylo, jaká suma, kolik to teda budete? To máme. Ano? 24 ruble, 36 kopie, kdybyste byl tak velice inteligentní. 36? Ano, 36 ruble. 24 ruble, kolik to tady máme? Kolik to máte? Tady máme 25. 25 ruble. To si vemte. No tak, co? Já co nejúctivěji, tam. Vaše excelence, co nejúctivější, děkuju, ano. Já vám děkuji všem. 25 rubů, to je dobře, co jsem si myslel, já bych se vzala ještě. Já vám nejúctivěji děkuji, ano. Milostivá, paní. A. No já už vážně musím domů. Ale ještě jsem to nedopověděla. To bude hned, skutečně, a potom půjdu. Bože, co se to stalo? Jeli jsme na večeři k Berežníkovým a samozřejmě byl s náma i Kátin ctitel Grendylevský. No, já jsem si s Káťou promluvila, domluvila jsem jí, poplakali jsme si a ona chudinka. Káťa ještě ten večer jeho nabídku odmítla. My jsme si s maminkou řekli, že všecko dopadlo tak, jak jsme chtěli. A co bys tomu řekl? Těsně před večeří jdeme s Kateřinou alejí a najednou výstřel a... Vidíš, já o tom nemůžu mluvit bez rozčilení. Já o tom taky nemůžu mluvit bez rozčilení. Běžíme k besíce, neber si to tak. A tam leží natažený Grendylevský s pistolí v ruce. Já to nevydržím. Co je zas? Manžel do místa znovu. Muže! S revolverem! Finančního ústavu a proběhneme-li. Vaše excelence, já jsem se jenom... A jestli můj manžel může nastoupit ještě do místa. Může.
Pohnutě? Ne, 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 Denus! Ne, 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 já zaběhneme líbo, získáme utěšený pocit. V počátcích naší existence nedostatek základního kapitálu a jakýchkoliv seriózních operací vyhnalo na ostří nože. Pohnuté! Pohnuté! Ty budeš kopat! Co to děláš? Já ti nerozumím! Skutku hamletovskou otázku, být či nebýt, a hle, do čela ústavu se stavíte vy. Vaše energie, vaše znalosti a vám vlastní tak se staly příčinou neobyčejného úspěchu a nevídaného rozkvětu. Reputace banky... Reputace! Deputace banky byla vámi pozvednuta na takovou výš, že teď je naše deputace... Reputace! Že teď naše reputace... Deputace, reputace, obligace, operace, reparace, obligace... Takže naše reparace může směle, Andrej, Andrej... Šli dva přátelé večerním časem. Vážný rozhovor vedli tichým hlasem. O lásce ženy srdce tvoje nesmí, pozemská rozkoš neznám a ti buď. Ty zpravdu mě, jak stojí v písni, písni. Pojď, ať přivinu tě na svoji hruď. Mohl bych vás požádat o ruku. Mm-hmm.